Tak ahoj, tady je Brundajs, takže Xerotáta, po nějaké době se vám zase ozývám u nějakého videa, u nějakých replayů a tentokrát jsem zapátral v paměti, vytáhl jsem nějaký starší materiál, aniž bych chtěl říkat, jako kdysi bylo dřív lépe, tak to v žádném případě, ale je pravda, že nějaké větší, nebo rozhodně není k vidění nějaká větší míra spolupráce na publiku mezi jednotlivými hráči. Tady bych určitě chtěl ukázat, že i když samozřejmě v chatě si to můžete užít, tak nějakou spolupráci, takže jsem našel v několika bitvách i spoluhráče na publiku, kdy ta spolupráce bez pochyby v každé z těch bitev vedla ke zdárnému konci, tedy k vítězství. A tady pro mě hrdinou publiku je ten hráč Wolly Wonker na tom Emilovi dvojce, což je devítková hevina, dobrá samozřejmě do kopců, jak má tu klasickou nevýhodu, že to pomalu nabíjí. Ve městě to zase takovou výhodu nemá, že jo, protože ten spodek tam jde prostřelit a že je teda ideální v kopcích. Když se na to podíváme, no tak zkrátka, tady jsou dvě metka na naší straně, jedno na té druhé, ten cent je mrtvej, já nechci říct A, v konce potom rozjede, ale je to klasický hráč, který půl hodiny čumí. Prvních 30 vteřin je nejdůležitějších, protože si nacházíte pozice. Tak tady už Emil psal, Leo Beck, a jo, bacha, ať nerašujem a tuhleto. On se, vidíte, že cent jede na koleje, takže nechce hrát se mnou. Zatímco ten Emil, když se podíváte na tu minimapu, tak jede, jo, I'm coming, Leo. Já jsem psal tomu centovi, jestli nechce něco dělat, vypadá to, že nechce. Radši se postaví na kole a tam se nechá nastřílet od toho vezeta místo, aby se skoval do kopců a využil svoji gun depresi. Jo, takže já se tady rozjíždím, vidím, že Emil jede, cen se pohnul taky, takže si zkusím tady něco nastřelit. A kdybych nebyl takový třevák, protože jsem si myslel, že už jsem skovaný, ne, nebyl jsem, moje chyba. Dostal jsem tady úplně zbytečně ránu, ale úplně zbytečně. Tak tady leopard, zkrátka vůbec nevím, jak jsem to tam mohl trefit. Říkám si, tak se podíváme, no a vydá, hele, grill. Jo, nejsem tu sám, není tu sám to VZ-to. Takže točím zpátky, protože tam mezi ně určitě nepojedu. Cent tady chcípnul a říkám si tak, dobrý. Protože ho zabil ten grill, takže tam jsem mohl jet. Objevil se tady další, taky nevím, jak jsem ho trefil, to vůbec netuším. Tak a řekl bych, že tuhle je další zbytečná rána, kterou jsem dostal. Jsem mohl dělat šikovně, nebo se na to úplně vykašlat. Ale Emil potřebuje pomoc. Takže, když on mi jel pomoc a vypadal rozumně, tak jedu pomoct já jemu. Zabil jsem ho, i když jsem tady dostal, s tím jsem trošičku počítal. Nedá se nic dělat, na té druhé straně už prohráváme a to je rána, to chce každý od Leoše, zkrátka to je. A padíč se go, teammate ho zabíjí. Takže spolupráce funguje. My už máme oba dva po, myslím, jednom kilu a jdeme na to. Jo, a zase dostáváme ho do krosu, toho grilla. On neví, na koho má mířit, takže se nám potom samozřejmě na něj líp útočí, což je to, co se má dělat. Vždycky ho dostat do krosu, do dvou stran, aby on chudák nevěděl, jak. Super hečko, tam to předtím asi za těch 60 nebo kolik. Tak, tady jsem se bál naramovat, protože my máme dohromady 313 HP a
je proti nám nějakých teďko asi 2900, tahle ta naše hevina si ještě jednou vystřelí a to je všechno. A je před námi asi 2600 HP, co musíme ještě dostat. Já jsem si říkal, tak tam určitě nepojedu, protože ten tank cítne, co já ve městě budu dělat s metkem proti třem hevinám, poměrně plným, takže jsem si říkal, tak jedu spotit tady na kole, tam budu nakukovat. On se tady drží na naší straně kolejí, což dělá správně. Jo, vyplatilo se mi to, že jo, tady já můžu střílet a on po mě nevidí, jo, tady zkrátka to nespotne. Na tu dálku. Jo, není šance. Naše hevina už chcípla, že jo. Jo, ale vím, teďko K91 je na ránu. My nevíme, kde to je. On se tady snaží střílet, já myslím, že tam potom nějaká rána přijde, ale hlavně on tam s tou svojí věží, že jo, se tam může držet, může to tam naklánět, skovávat se, je to furt nějaká šance, takže se tam drží, vidíte, estovce dal za 330, takže paráda, já tady zabiju ten jeden tank, no a pokračujem, no. Už je to jenom 2-2. No a mně se nechtělo tam moc do toho města, protože tam je to vždycky nebezpečný. Tam být sám a vidím, že tady Chieftain jel za tím Emilem. Takže já už jedu. Píšu mu, skovej. Jedu ti na pomoc, protože zkrátka si ho můžeme oběst, takže on tady je pěkně zajel za kopec, správně se jel skovat. Já mu můžu pomoct. Tady možná malá drobná chybička moje, já jsem to měl vzít ještě víc zleva, jako okolo tuhletoho hrbu, protože tady jsem se přeci jenom trošku ukázal, což je riziko na toho Chieftaina, že si předmíří na mě, ale on si hlídal toho Emila. Takže já tady měl klid, jak ho zabít. Tak a teď víme, že ta stovka je na druhé straně kolejí. Jo, teď je potřeba zjistit, kde. Takže to jsem zjistil tady. No, ani gold mi nepomohl. A samozřejmě platí to pravidlo vždycky z jedné a druhé strany, jo, že by neměli tanky jezdit spolu. Ale mně se tam po ty koleje nechtělo. Jo, on je tady někde skovaný, když bude jenom trochu chytré, jo, mi píše Emil doleva, ale jako, jak moc doleva, jako. Jo, já musím být jakoby v té pozici, kde můžu jezdit fakt rychle, jako rychle reagovat. Jo, teď jsem říkal, ty máš 3 rány, tak já tam klidně vyjdu, ať si mě zabije, ale ty můžeš mít opravu na ty 3 rány, jak mu píšu, I go, you kill. Jo, jenže on tam zkrátka, tady na to stačilo héčko, jo, protože já jsem schopen zdramatizovat jakoukoliv bitvu a tu bych jako nebyl já, že jo, bych si zkrátka necink, no jasně, tak trochu drama, tak, jo, ale zase jsem to nedramatizoval tak moc. Takže to je pro mě hrdina číslo 1 na publiku. Zahráli jsme si pěkně, zkrátka mám 4 tanky, on má myslím 2, jo, takže zkrátka zásaďáček jsme si zahráli a Wally Wonker, dobrý hráč, pro mě je hrdina číslo 1, vyhodnotil si, jak to má být, zabíjeli jsme spolu tanky, byla tam nějaká spolupráce. Tady máme druhou bitvu, tady je zajímavá ta T49, ten IOP 2017. Já reagoval v té bitvě, když jsem si tu bitvu potom pouštěl zpátky, zpětně teda, pardon, tak jsem se do toho i dokonce jako smál, jo, protože a zase se ukazuje, že by člověk vždycky měl hrát s chladnou hlavou, vyhodnocovat si to trošku rozumně. Všimněte si, že on tam zaparkoval u toho šutru a nehejbe se. Vůbec. Zatímco tadyhle
Sučko bez deprese, zkrátka to tam jede střílet. Jen tady se čeká na svoji chvíli, ale vlastně on to udělal docela dobře. Jo, vzhledem k tomu, co to bylo za hráče, jo, a ukážem si to, řekneme si v průběhu celé té bitvy. Možná by se tady dalo něco dělat líp, tady někdo vystřelil ze spoda, že jo? Rána teda. Tak, tady rána. Teď, já jsem si tady říkal, ty brďo, tak ten se nehne, no to je buď ávka, nebo úplně v pytli. Ze spoda je levé a to sučko, jak jsem si říkal, tak jo, tak jedu. Jo. Já to tady rozejbu, levák tady zaboje, ale všimněte si, i hned je má také 49, vystřel do něj a udělal to, co se má. Byl okolo skály a jenom si počkal, až si nabije. Jo. A jede. Zabil ho. Jo. Že on zareagoval opravdu dobře, vyjel včas a jede se skovat tamhle za roh, jestli tam něco uvidí nebo nevidí a v klidu si dobít, odspotnout se. Za mě dobrý. Jo, takže tady byla spolupráce číslo jedna a mnohem důležitější bude ta spolupráce ke konci bitvy. Tady dávám přednost levákovi. Ta situace není vůbec dobrá, i když je to 2-2, protože oni jsou tady koncentrovaní, zkrátka pušujou. Už nám zabili další tank a levák do nich vjede jak blázen. Jo, místo aby tady zůstal. Ne, přijel hrdina. Ta je 49, takže ta se drží bokem. Jo, ale tady dostal zezadu. Zezadu od někoho dostal. Takže, co udělá ta 49? Jde si to vypořádat s tím, kdo ho zezadu střílí. Jo, Učko jede po mně, tamhle ty tři se zabývají. Tím TDčkem, já jsem tady dostal ošklivý rány, ale nic si měl dělat nemůžu. No a ta T49, zkrátka ta má horinu a v podstatě jí celou zbaští. Jo, zatímco ty ostatní se furt zabývali něčím, jo, tak on si to jel vyřídit tady s tou též horinou a teďka sledujte, osa 881, smažka ty prdě. Takže dobrý, ale už nás byli jenom dva. Tak, on teďko smahnul toho, co tam šel po něm, takže dobrá práce. Teďko dělá to, co úplně logicky, zkrátka jede ke mně. Jo, dřív než oni tam dojedou, než ho budou moc nasvítit, on se zkrátka zbalil a odjel. On je malej, on se odspotne. Za mnou jede to Učko, co potřebuju zbalit. Zase sledujte, ze spoda tam jde, tam kam má, úplně ideálně. Flak, ještě se zápolem, za 700. Tak, já to dělám zase trošku dramatický. On furt na něj míří, ale je skovaný, takže já ho můžu vyrazit. A najednou už je to jenom 2-2. Jo? Takže, zase přijel tam, kam má, z té správné strany a ta spolupráce, že jo, zafungovala, on ho smahnul zezadu, počkal tam, jo, a já jsem ho mohl dorazit. Takže on tady rozdává ty svoje bomby, oni teď jsou na něj soustředěni. No, měl jsem strach, že mě smahne ten defender. To neměl čas doměřit. No, vystřelil. Jo, takže jsem si říkal, vzhledem k tomu, že mám 270, aby mě náhodou chlapci nesmahli, že budu muset asi přeci jenom odjet a nějak to udělat, odinut. Nedá se nic dělat.
mezi těma ale to je 49, že jo, protože jak oni se soustředí na jednu nebo na druhou stranu, tak ho dokázal smáhnout. Sice už taky nemá moc HP, ale zkrátka už jsme teďko v přesile. Jo. Tady jsem se bál, pak jsem si říkal, jestli jsem neměl přece jenom ještě přijet jakoby ty koleje, abych se mohl skovat jakoby doleva už do toho prostoru, kam on nevidí. A teď jsem si říkal, musím to oběc, aby zase jsme byli v krosu. Jo, protože on je teďko, že jo, na bázi. Teď se tam tuhle ty dva nahánějí, takže on se mu jde skovat, aby jsme stříleli ze dvou stran. Cítí, chce pomoct, to je jasný, tak, můžu pomáhat. No, Defender on nedomířil, no. Já bych se muskoval, takže já zase mám ránu, že jo, on je tam připravený, nabíjí. Jo. Vidím, že on to dílo otočil, takže můžu střílet a ho rozmahnu. Já v pohybu mohl se to dovolit. Jo, takže pro mě další hrdina. A když se na to podíváme, no tak zkrátka, já sice mám nějakých 3388, ale on má víc, má 5 kilů a není to žádný extra hráč. Jo? A jenom používal mozek. Za mě to odehrál úplně skvěle, 5800 bitev, 51% Mko. Jo, zkrátka, super. Tak, tady jsme v další bitvě. Je to stav, že my hrajeme 2-5 a jak Tigr tady vypisuje, my oba dva máme s tím metkem nastříleno víc než všichni ostatní dohromady. Jo? Nastříleli jsme si víc. Jo? Takže oni si prohráli svoji stranu, my jsme vyhráli tu naší tady. Spolupráce tady funguje. Jedna rána. Druhá rána. Jo? Tak, jsme se zbavili prvního tanku. Už je to jenom 2-4. On je tam skovaný, hápka má. Už je to 2-3, on toho smáhnul. Tadyhle toho, to, proč je to? Já se střelím. Sestřelím Horinu. A už je to jenom 2-2. Se skovat tady, on tam bude chtít jezdit okolo toho kamene a já můžu pomáhat. Tak. On to obtáčí. A já skovaný v krosu můžu flankovat, můžu střílet. A. Kdybych já nebyl třebák, jo, tak to mohlo být vyřešen a vůbec to tady možná nemuselo být. Takhle to aspoň je trošku dramatičtější, to je jenom abych to nebyl já. Takže on přišel bohužel o hápka, že jo, sice ho zabil. Já mu pomáhám teďko tady velkou ránou, aspoň za 500. Jo, a on furt jezdí dokola. Tam ten trumbelínek jezdí ze sestou, to je 57 taky dokola. Jo. Tady je zvo točky zkrátka v pohybu rozměřené dělo, jako mě smahne na takovouhle dálku, jo. Hurá. Nicméně ta spolupráce je tady jasná. Jo, jako jsme dva skovan a snažíme se dostávat ty tanky do krosu, vždycky ten druhý se snaží skovat, nebo ten jeden se snaží skovat a ten druhý zkrátka střílí. Jo, když se otočí na mě, na toho druhého, tak střílí ten první. Jo. Tak, jo, takže nakonec ono to dopadne dobře, tuta bitva, i když jo, zkrátka jsou to všechno spolupráce, kde to dopadlo. Dobře ho ten kluk ujezdí. Nicméně zase, ten kluk nemá nějaký dobrý win rate nebo něco, ale za prvý byl se svým tankem na pozici, kdy nastřílil nejvíc
A za druhý, zkrátka ta spolupráce tady zafungovala. Jednoznačně. Jo? On nejel proti ním, byl tam skovaný, já byl skovaný, dostávali jsme ty tanky do krosu. Já mám sice 4,5 tisíce, má ještě víc, má 4 tanky. Jo? Takže my jsme opravdu další zásaďáček, 48% má. Jo? Takže pro mě další hrdina publiku na spolupráci, jo? To je ten, co brblal, zotvavil z matchmakingu. Tak, tady máme, jo, a tady říkám to LTTBčko mi před chvílí velmi, velmi pomohlo. My jsme tu zbyli vlastně jakoby tři metka proti třem hevinám. Já jim říkám, ať jdu zpátky, nevím, co jsem tam napsal za chybu, ale jet tam jako sedmičkový metko proti třem osmičkovým hevinám není dobrý nápad. Jo, to je lepší je tady odsud vytáhnout. Jo, tady se postavit a oni vyjedou, že jo. Ne, KV13 tam musí jet. Zkrátka, jo, ale to LTTBčko bylo chvilku předtím, pomohlo proti té 49, přes půlku mapil, jo, skákal nějaký rychlej, tak přijel ze zadu, jo, a naramoval jí, takže celou tu dobu už na začátku té bitvy jako reagoval, já vám jsem ty bitvy nedávám celý, to není ani důležitý, je to zbytečný. A jak jsem psal, jo, buďte tady, on to vidí, že to má asi smysl nějaký. Tady nemá smysl držet tu bázi, tady má smysl je někam dostat, někam je vyštvat. Jo, a já, protože potřebuji dobít a potřebuji mi dostat zase do krosu, to nemá cenu, aby jsme odsud stříleli, oni jsou tam v lepší pozici, tak to zkrátka obědu. Jo. Já svítím, tak tady nemůžu střílet, to je škoda HP, to je naše klika, my máme oba dva poměrně dost HPček, jo, že si můžeme dovolit nějaký rány, ten klučina v tom LTTBčku už tady má strach, co jsme to vymysleli za plán, ale zatím ho drží, jo, zkrátka škádlí ty tanky, mě tady píše AND, I think. No, možná jo, možná ne. Tak a děláme plán. Naplňujeme plán. Koukám na minimapu. Protože někde musí být ještě to TDčko, že jo, ten Defender. Jo. A on mu tam taky dává. Ten zkouší asi Hčka. Jo, za 155. To asi nebude. A ten mu to vrací, že jo, takže ten už má málo. Zkrátka on s tím LTTBčkem ho tam v podstatě umlátí, jo. Teď dostal bombu, jasně. Já se mu tady snažím pomoct a teď se mi objevuje na minimapě napravo, jo, a já se ho snažím, jo, ale nakonec on ho dostal a teď si všimněte toho LTTBčka, co udělá. Jo. Zkrátka svíští, vidí, kde je ten, svíští tam zezadu. Jo, já tady snesu tu ránu, navíc jsem cinknul. Jo, tady mu ho ještě takhle narazím a on ho dorazí zezadu. Luxus, super spolupráce, taky to není nějaký kluk, který by měl buď hodně bitev, nebo jo, já mám M-ko tady, ale to není vůbec důležitý. Jo, tady toto video je zaměřeno na tu spolupráci, zase zásaďáček. No, zkrátka má 4 kily a vyhráli jsme bitvu, jo, a díky té spolupráci, ničemu jinému. Tak, tady máme poslední, tady jde o tu spolupráci s pračešem. Já mám KV3, používám tam to slabší dělo a tady se střídáme, jo, on vystřelil, já mu udělám místo, to má zásobník, bude střílet víc, jak ta prošla toho škorpíka. Protože tady v celku nemám co, kam se moc co sunout a vidím tady Pantera, no tak říkám, tak dobrý, tak to zkusíme tady, jsou tu tři tanky a můžu tu střílet. S tím menším dělem zkrátka se střílí rychleji, je přesnější, má to větší DPMko, jo, a že já jsem vždycky fakt toxický, že hodinu čekám na nabití, pak to stejně střelí buď někam, buď se netrefím, nebo jako to jde do pásů, já nevím kde všude. Jo, takže já to hraju s tím menším dílem jako metko a docela mi to vyhovuje, teda ne, že bych ho v dnešní době nějak často hrál, že jo, to určitě ne. Ale
vidíte, že ta spolupráce tady funguje, my se tady střídáme ve střelbě, jo, on se vystřelí, nabíjí, jo, já ho jdu chránit, protože zkrátka potřebuji, aby ho přežil, ale nechci mu bránit ve střelbě, jo, dávám mu ránu, tady je ručko, to se taky trefí, a on je furt někde za mnou. Jo. Já ho tlačím. Teď udělá to, co se má udělat. On se stáhne dozadu, protože potřebuje dobít zásobník. A sice tady T32 vydávala, prblala, ale milá T32, já proč je to mám mít tu bitvu? Vyhrajem. Tak. On dobil a udělá to, co se má dělat. Úplně jednoduchý přeci. Obil to. Střelil jednou, střelil po druhý. Jo. Tak. A objíždí šutrák, aby dobil. Jo. Že já ho tady ramuju. Na mě už nezáleží. Ten zásobník má víc rán. A taky ho dobí. A kdyby mysnul, tak si udělá ještě kolečko, může ho dobít tou další. Jo, takže tady jednoznačně já jsem šel nad tím, že abych mu pomohl ochránit, když už mi nabídl přátelství hned po bitvě. A viděli jste, že zase to byl, teď nevím, jestli zásaďáček, ale zkrátka jsme si zastřílili nejvíc, oba dva. I s KV3 se dá v takovéto bitvě docela slušně nastřílet. Takže to bylo takové zazpomínání na starší publik. Ty bitvy jsou minimálně rok, dva starý. To, co jsem nějak měl v materiálech, takže nějakým způsobem jsem se do nich zahrabal, abych vám ukázal, že nebývalo tak špatně. Že občas ta spolupráce i bez četaře se na publiku dala najít a vždycky, když to takhle jakoby klaplo, tak z toho vyšla dobrá bitva, kde ta spolupráce se jednoznačně vyplatila a ukázali jsme si ale hlavně, že to nebyli ty kluci žádný lumen. Já konec konců jsem třevák taky, střílím extrémně špatně, ale když ty kluci používají mozek, jo, tak jsou schopni odehrát vlastně dobrý bitvy. Pro mě všichni ty kluci ze všech těch bitev byli ti lepší hrdinové než já, protože nějakým způsobem projevili rozum, selský rozum, dobře hráli, viděli jste tu T49, to byla zkrátka, ten kluk byl zábavný. Jo, když neměl co dělat, jel si do rohu zabít TDčko, jo, když tak se vrátil, někde se otočil, střelil do zadku, otočil se okolo skály, podobně. Zkrátka, jo, to bylo dobrý, bavilo mě to tenkrát ty hry. Tak, já končím, už je to dost dlouhý. Pokud se vám to líbilo, tak dejte Járovi like. A já vám zase nachystám nějaký další, ještě nějaký materiálek, tady samozřejmě mám. Tak jo, mějte se a nazdar zase u dalšího videa.